tím je přijetí dotací. Město obdrželo následující dotace. Dotace na pečovatelskou službu ve výši 654 500 Kč českých. Dotaci na realizace projektů strategické plánování ve městě Lipčice nad Vltavou, registrační číslo CZ03-44-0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 
efektivní veřejná správa ve výši 2 062 473 haléřů. Diskuze. Na čemu projektu můžete podrobnější? Co nás čeká? Slova, čeká, nevím. Takže tento projekt, jak jsem předchozí, jak si větě k tomuto předchozí bodě řekl, čekám na písemné vyjádření MMR, že tu dotaci máme, abych to opravdu držel v rukách manuálně. Pokud tak to nastane, tak ta dotace nám vymezuje, za jakým účelem budou prostředky použity. Mám tu ten, jak si tu představu, že až tento snad během týdne, jak mám příslib, bych papír obdržel, na nejbližším jednání Komise pro strategický plán, že se ta přijmenuje tato dotace, dotace na strategické plánování v městě, v Lipčice nad Vltavou, bych předložil soupis, kde budou jednotlivé limity, kde budou limity využití těchto prostředků. Že je to možno dát na toto, na toto, na toto. Jestliže nastane v těchto politických stranách, kde je teda ta ODS paní Petová a ostatní Peníšek, ano, já a ještě tam je František Hudek za TOP 09, jestliže nastane souhlas a Tereza Nehasilová Zalost, jestliže v této skupině nastane souhlas, že některé z těchto možností využijeme, pak se na to rozhodíme. Stačí to takhle? Nechtěl bych já teď rozhodovat, jaký použijeme to dotace, a ta dotace nabízí řadu možností. Jo? Například přijetí jednoho pracovníka na plnění těchto úkolů, nebo zpracování architektonických studií a dalších strategických dokumentů. Tak jestliže se na to dohodneme, tak pak dostanete informaci, jak jsme se dohodli. Jestli to takhle stačí? No, čekala jsem, že se rozumím. Ale já nebudu kupovat, zase půjdu nahoru, vyjedu v MS 2014, seznam možností. Není to. Ale víte, co, vy jste tady vyčetli odpověď, že zařadil... Vy se mnou chcete hádat, takže... Já chci jenom uvádět věci do kontextu. Jako vy jste vyčetl, že se pokusil zařadit nějaký bod na poslední chvíli, ale v podstatě město udělalo to samé. Protože ten dokument jste nám vlastně, nebo tu informaci jste nám poslali tuším předevčírem a vlastně tu žádost jsme obdrželi až na vyžádání. Já to pokouším tu žádost pro to studování, abych tušila, co nás čeká, protože 2 miliony nejsou malá částka, to si nebudeme nikdo namlouvat. Tak, aby jsem věděla, co z toho vznikne, jaká hodnota pro město. Protože tady prostě plánujeme velké investice, bavíme se o komunitním domě, o bourání domů, o kupování dalších nemovitostí. A nemáme k tomu žádné strategické dokumenty, protože vlastně přípravu strategického plánu jsme stopli někde v červnu loňského roku. Půl roku se nic neděje, teďka víme, že teda bude nějaká zkuska řídící skupiny vlastně v druhé polovině nula. A uteklo nám 8 měsíců, aniž jsme se posunuli kamkoliv dál. Nechte mě prosím domluvit. Takže jsem se pokoušela seznámit tu žádost. Několikrát jsem žádala, nakonec jsem byla donucena k tomu podat žádost podle zákona o poskytování informací. Na první dobrou jsem se odpovědi nedomohla, musela jsem podat odvolání, teprve krajský úřad nařídil městu tu informaci neposkytnout. A ta informace opět nebyla kompletní. Já, protože mě to už někdy jako nebaví, nemám taky na to dostatek času, aby podávala stížnosti, žádost není úplná, tak jsem to nechala být, tím, že jsem vyžádala si tu žádost dneska znova. Opět jsme ji dostali neúplnou. Odpověď, kterou jsem dostala od pana tajemníka, pan starosta ji pravděpodobně už nás opakuje, pokud bude chtít, je, že ani jako zastupitel nemám právo na to znát úplnou žádost, protože je tam jakési know-how firmy, která ji zpracovala.
Nevím, jako na základě čeho, myslím, že v tom rozhodnutí krajského úřadu o tom neposkytnutí té informace podle zákona 106 bylo jasně řečeno, že jako zastupitel na to nárok mám, nebo všichni na to máte nárok, nevím, já jako Palešková jsem o to žádala. A přesto jsme opět kompletní žádost nedostali. Tak, máme hlasovat o tom, že přijímáme dotaci. Já jsem přesvědčená o tom, že to je samozřejmě dobrá záležitost, že prostě peníze je nespadnou z nebe, abychom získali takovéto strategické dokumenty, pokud budou dobře zpracovány. Ale žádám, abychom měli kompletní informace, aby nám prostě část toho nebyla tím způsobem zaručovaná cíleně. Protože firma, která prostě zpracuje nějaký dokument a tvrdí, že má na to jakési know-how, ta firma na to nemá ani smlouvu. Prostě to bylo objednáno na základě objednávky. Z žádného dokumentu nevyplývá, že by tam byla nějaká ochrana, lhůta, že někdo něco nesmí vidět. Tak. A přesto jsme to informace zase nedostali. Tak já teď řeknu, omlouvám se všem, že se budu opakovat. Jo. Tak padlo tady tedy, já jsem se snažil, a myslím si, že mám takovou schopnost ty věci vysvětlit jednoduše. Pokusím se je tedy vysvětlit detailně. Zeptám se paní inženko, dostala se rozhodnutí o poskytnutí dotace, tento štůsek, který má OPZ 4 dlouhé číslo, máte ho? Vyžádala jste si dodatek číslo 1, já jsem si dneska tu 14. otevřel v tom softwaru MMR, předal jsem mi panu Vejníkovi bez řečí a během hodiny, jak jsem si přečetl, měl jste to měl. A teď se budu věnovat tedy tomu, na co se ptáte. To bylo zněno. Kdo je poskytovatelem této dotace? Tok peněz cestuje z Evropské unie na Evropský sociální fond, na operační program zaměstnanost, na MMR. Na PSR. MPSV, já jsem se přechec. A dostali jsme tady rozhodnutí o poskytnutí dotace, která říká, že město Lipčice nad Vltavou bude poskytnuta dotace ve výši 2 170 025 20 000 Kč. A celkové způsobilé náklady jsou též. Co bych ještě považoval skoro jako podstatné. No ne, tak já se musím jaksi zvědomnat s tím dotazem na place. Jo, já mám ten dokument. Zahájíme lhůta, to je důležité, účel dotace. V rámci realizace projektu, identifikovaného s názvem a tak dále, slouží toto, rozhodnutí je účelem dotace rozvoj strategického řízení organizace pomocí tvorby strategických dokumentů souvisejícího vzdělání ve městě Lipčice nad Vltavou, ten říká tento dokument. Lhůta, ve které má být dosaženo tohoto cíle. Datum zahájení realizace projektu je 1.1.2017. Já nemám stále ten papír v ruce, a přesto vám tady říkám, že to, co mě to ministerstvo poslalo. Samozřejmě se mi to neví. Samozřejmě, ale konstatuju, aby jste mi to neřekla. Datum ukončení tohoto projektu je 31.12.2018, čili začátek a konec se víme na co. Dále nebudu zdržovat tím, jaké jsou obecné povinnosti příjemce. Udržitelnost projektu je zajímavý bod. Já si to můžu vyhořil, to není podstatné, to účetnictví, zakázky, kontrola, zákaz čerpání jiných podpor. Tak, specifické povinnosti příjemce týkající se realizace projektu. Cílovými skupinami projektu jsou pouze obce a kraje a jejich zaměstnanci. Já bych nepokračoval, to se nás týká, to jsme my. Povinnosti monitorování, to je jedné. Podpora de minimis, proplácení části dotace. První část dotace bude příjemci proplacena ve výši 618 742 Kč. Z toho prostředky ve výši 618 742 Kč jsou poskytovány na neinvestiční výdaje projektu
a prostředky ve výši 0 korun na investiční, čili žádné investice. Dle zákona 560-190 zbytky o účetnictví. Další dotace budou propláceny až do maximální výše. Dotace snížené od část. Dotace neproplácenou podle paragrafu 14. Nechtěl bych to číst, je to dlouhý, ale neřekl, že nám to nic jenom jste řekl. Já myslím, že jsem na něco takto nevyslala, abyste nám tady řekl to rozhodnutí. Já jsem chtěla vědět, koho všeho se to bude týkat, koho předpokládáte, když jste sestavovali tu žádost, že se bude podílet na realizaci toho projektu a jaké mají být výstupy toho projektu. Tak já už jsem tuhle tu věc už řekl v předchozích dotách, jestli jsme si nerozuměli, řeknu to ještě jednou. Předpokládám, že taková částka, jako je tato, nebude rozhodována autokraticky s někým z rady nebo snad starostou, ale bude předložena do komise strategického protokolu strategického plánu, do řídící skupiny, kde v podmínkách této dotace, na co může být využita, se mi domluvíme. Tato skupina ještě nenastala. Až nastane, já teda vám řeknu, které z těch bodů, které ta dotace nabízí, které využijeme. Neumím říct. Dobře, ale ta žádost byla nějak postavená a předpokládala nějaké výstupy. Ano. Jo, co budou výstupy? Já předpokládám, že pokud se tak dohodneme, tak výstupem budou papírové dokumenty, nic jiného zbyt nemůže. Příkladu. Architektonické studie rozvoje města, případně další, nevím teď jaké, můžu vymýšlet, ale nebudu říkat, protože to není pravda. Na tom se dohodneme. Rozvojové dokumenty města. Třeba proplatíme částku strategického plánu. Ráda, že mluvíte o těch architektonických studií, protože to je přesně to, co potřebujeme pro realizaci toho náměstí. Protože možná z toho vyplyne potřeba úplně jiných ploch a prostranství, než jsou ty dva domy, o kterých jsme tady dneska záhodou hovořili. A byla bych ráda, kdyby ty dokumenty, které budeme zpracovávat na základě této dotace, vytvořily jakési varianty, na kterých má potom budeme uvažovat, co skutečně pro město jako dobře a co bude přínosem. Ale za každou cenu prostě bez konkrétní vlastní vize, abychom dávali prostor jedné skupině architektů realizovat svoji představu. Protože oni tady tohle nedělou, my tady vidíme, my to tady budujeme pro sebe, za naše peníze. Jo, takže jsem ráda, že to říkáte, že se počítá s architektonickými studiemi města a nejenom konkrétní vybraný lokalit. Mělo by se to totiž všechno řešit tak celé. Jsme u bodu 8 přijetí dotací. Takže k tomuto bodu ještě. Můžete to nějak shrnout, úplně tomu nerozumím. Tady padla zeptejte se. Tady padla otázka, že jsme žádali o nějaké dokumenty, které jsme teda po dlouhých peripetích dneska ráno dostali. A pak se ale objevilo, že v těch dokumentech chybí stránka 3 a 6. Když jsi byla vyžádána, tak úplně tomu nerozumím, z jakého důvodu tam nemohla být teda. Jestli to byla pouze technická chyba, nebo jestli prostě jí město nemůže poskytnout. Stránky, které jsou byly vyňaté, teda jsou prostě tajný a nemůžou nám být poskytnuty. Abych to shrnula jako laicky, tak jak to teda působí. Oni, co jsme zažádali, bylo nám to poskytnuto po dlouhé době dnes dopoledne, chyběla ta stránka 3 a 6. Když se na to upozorňuje, že tam chybí stránka 3 a 6, tak zažádali jsme o ní znova, proč nemůže být doplněna stránka 3 a 6. A ten makrát to zpracovával už tenkrát. Mám potom poslal nějaké stanovisko, že v podstatě asi souhlasí s tím, aby se do toho nahlídalo a podle nějakých paragrafů tam psali si nepřál, aby to bylo kopírováno, že to jí... Ale já se domnívám, pane tajemníku, že v tom rozhodnutí krajského úřadu bylo jasně řečeno, co máte udělat, ale jste to neudělali. Vy nemáte s tou firmou žádnou smlouvu, ze které by vyplývala ochrana nějakých autorských práv. Máte prostou objednávku. Zpracování žádosti o dotace. Poté, co jste ji zaplatili, tak to žádost je města. A vy byste ji tady měli mít minimálně v jednom vyhotovení, totožné s tím, co jste dávali tomu poskytovateli. To znamená, 4 stránky tam zajisté jsou.
Já bych to shrnul, tedy jak říkáte vy, a pokusil se najít smutný závěr. Celá věc byla podle mě proběhla takto. Vy jste požádala o možnost nahlídnutí do MS 2014. Přišla jste na úřad, já jsem vám ten systém otevřel, ale uznávám, že to samozřejmě lajkovi nebo komukoliv zde nestačí, aby pochopil celou podstatu nebo některé nejance projektu. Ale taky jsem o tom říkal, takže nikdy jsem nekladl žádný odpor této věci. Ale taky jsem říkal, že nervěte tuto dotaci z ruky, dokovat ještě není dokončena. Ta dokumentace, teda ta dotace je dokončená. A přestože existuje nějaký názor firmy, která to zařizovala, tak já si fakt myslím, že tam v těch papírech není žádné speciální know-how, říkám to zodpovědně, které by v tuto chvíli znemožňovalo vám tu dotaci poskytnout. Jo. Já tu dotaci vytisknu papíru, můžete si ji vzít. Stačí to takhle? Ano, myslím si, že teď pevně věřím, že to přijde a nemyslím si, že by došlo k nějakému ovlivňování této dotace. Ale by tomu ovlivňování nedošlo. Ale ono už došlo v minulosti, to byl důvod. Ale to je vaše nějaká smyšlenka. Není, není. Takže já vám to dám. Tak je presumce neviny, že prostě možná, jestli někdy někdo něco udělá, tak vy to přenášíte na všechny. A to nerozumíte, že všichni jsou. Byla to členka vaší skupiny, paní Nehasilová, která ovlivňovala dotaci. Takže, ale jaký máte pro to důkazy, to by mě tady. No, takže nyní vám říkám, že nemám žádný problém s tím. Tady to tady není, nemůžete no, ohradit no, tak ale k tomu tvrzení. Je to váš člověk, je to takže... tvrzení proti tvrzení, protože... nicméně prostě oháníte to tady něčí. No, na to dané... Ale já se neoháním, vy to dostanete. Tak jo, já myslím, že jsme já to chci dovolit. Očekávala, že ty 4 stránky tady budou mít dneska rozhodat. Vůbec nevím, co tam je v těch 4 stránkách, ale protože mám od pana z firmy takovýto pokyn, který mi napsal, takže je to tak... A pan z firmy je více než jako volaný zastupitel, který má rozhodovat o té... Ale na něj platí to ustanovení zákona, že tam ochrání ono... Ne, právě že vůbec ne. Právě že vůbec ne. Ale nicméně, dostanete to. Přečtěte si to rozhodnutí krajského úřadu. Já jsem řekl, že se nebudu bránit tomu, protože není žádný důvod vám tohle nedat. Tady to bude, je to. Jo. Budu ráda skutečně, pane starosto, když nám to během zítřka pošlete. Já nevím, jestli během zítřka, ale pošlu to. Jo, takže mám tady už přijetí. Takže baví, já jsem rád, že máte dobrou náročnou. Bavíme se o přijetí dotace. Je to náročný, že je to náročný. Když se bavíme dobře tu hlavní line toho programu, bavíme se o přijetí dotací. Přijetí dotací máme další dotazy. Usnesení 8 zmíní. Ze zastupitelstva 15, že zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace na pečovatelskou službu od Středočeského kraje ve výši 654 500 Kč českých a dotace na realizaci projektu strategické plánování ve městě Vyčice na Vltavu registrační číslo CZ03.4.7.0.0.0.0.16 podtržítko 033/3/0208/64 čárka prioritní osa OPZ 4. Efektivní veřejná správa od MPSV ve výši 2 062 473 korun 93 haléřů. Kdo je pro přijetí usnesení? 13. Děkuji, proti zdržel se.